Tak já vás vítám u dnešního vlogu, je asi, bude 8 hodin a my dneska jedeme do primárku, takže dneska pro vás budu točit vlog, uvidíme jestli i v primárku a nebo pak až na konci určitě uvidíte hol, co jsme si z primárku dovezli, tak zatím pa. Tak, už jsme v centru, v galerii a už jenom čekáme, až nám za chviličku otevřou primár, takže paráda. Teď jsme v oddělení pyžam a já tady jako nutně nějaký pyžamo potřebuji, protože jsou úplně krásné a rozkošné. Jak jinak mimoni, ty nesmí chybět a ovečka šalm. Máme nakoupeno v primárku a teďka míříme teda nakoupit ještě nějaký potraviny a to hlavně z nich do Reálu. A možná i pojedeme do Neta něco koupit, protože pro malou Tinku ta potřebuje něco special, co má jenom Netu. Takže se tam ještě stavíme, no a samozřejmě pak čekajte na super nákupní haul, protože jsme nakoupili parádní věci. Tak zatím pa. Tak my jsme v Reálu. A jdeme nakoupit nějaký jídlo, mamče tady dneska vybírá něco pro Blorcu na Feed Papu. A ještě se tady vrhneme na drogérku, protože to tady mají levnou. No a pak budeme koupit nějaký dobrý papu. A tady mají suchý šampon Batistu. A různé miniatury, zubní pasty, a různé šampóny, laky na vlasy, a kokos. Tak, my tady kupujeme tyhle ty sprcháče sojí. Jsou za super cenu, nádherně voní. A mají strašně moc. Jo. Ukažte. Kokos! No tak to je jasný, to musíme mít. Jo, takže jestli tady někdy vyrazíte do Reálu, tak tyhle ty sprcháče a různý sorbety jsou úplně super. Takže ty berem. Obrovské množství deodorantů. Vážně velký. A my tady vždycky bereme tyhle ty pidi, ať už Rexonu nebo Dav. A jsou to ty kompresovaný vlastně velký balení, který máte daný do tohohle malýho, který se super na cesty nebo do kabelky. A má jeho za euro 69. Takže ty jsou fakt fajn. A je tam opravdu to množství. No a my tady máme také Rexony, ty bereme. Tady mám ještě oddělení s parfémama.
míříme ještě takhle k malý kosmetice. Něco na nechty, Uma, tady toho mají docela dost. Manhattan, Astor a Maybelline. Jo, mají toho sice jenom takhle málo, ale určitě super, lepší než nic. A tady jsou ty máslíčka, co jsem teďka kupovala a dala recenzi na blogu. Klasický u jídla, tady jsou různý plechovky a tak. A tady moje milovaná kukuřička. Jo, v reálu je taková ta značka, jako máte v Bile Clever, tak tady je tip. Všechno mají za dobrý ceny, ale je to samozřejmě úplně stejně kvalitní, ještě lepší kvalitní než u nás. A ta stojí 49 centů, takže moji milovanou kukuřici vždycky bereme ve velkým, protože já jít chci do všeho. Těstovinky nejrůznějších tvarů. Tmavý, celozrný. Tyhle ty jsme měli a docela byly dobrý, na to jsou ty tmavý, protože některý fakt jako nechutnají nic moc. A tyhle ty byly docela dobrý. Tak, teďka jsme u Nutelly a to je jasný, protože Kaja to je můj čokokluk. A konečně mají i tady tu velkou, takže jasná volba, berem. Mám od hora až dolů mňam, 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 bombonky. Na velkým balení. Protože v malém to nemá cenu, to se hned sní. Yummy. Mě zajímají. I love veggie. On je ty ryše želatina, takže ty budou jakoby vegetariánský, bez nějaký jakoby zvířecí želatiny, nebo něco takovýho. Takže to rozhodně zkusím. Pro milovníky čokolády, můžete vidět, že všude, všude tady takhle jsou výborné čokoládky. Tyhle ty jsou moc dobrý. Já jsem měla tu kokosovou, ta byla skvělá, protože všechno s kokosem je samozřejmě skvělý. A tady jsou další sladkosti a je tady to prostě strašně moc. A můžete to vidět prostě, paráda. Jo, všechny různý bonbonky, želé, pro děti různý, tady ty lízátka. Hello Kitty. A Mickey Mouse, ten by se rozhodně líbil i Verce. No a různý bonbony, a to by zase šílela Verča, takže je úplně úžasný. A proto máme rádi prostě Německo na nakupování, protože tady mají prostě všeho strašně moc. A hrozně, hrozně velký výběr. Takže super. Pamatujte, ryba je kámoš, ne žrádlo. Krásný kytky. Tohle jsou favoriti, jasný. Tak, super sojový, ale pro mlíka. Jsou skvělá kvalita. Hlavně jsou i dobrý. Pokud se rozhodnete jíst nějak zdravě nebo nějak dbáte na to, co jíst, tak doporučuji. Tak, oříšky. My jsme milovníci oříšku, takže tady vždycky vybíráme nějaký dobrý. Milujeme vždycky hlavně nejvíc kešu. To jsou naši favoriti. Týme jako ve velkém. Protože jsou opravdu výborný. A mají tady i různý semínka, slunečnicový, lněný, mandle, loupaný, neloupaný, vlašský ořechy, lískový, prostě všechno, na co si vzpomenete. Burákový oříšky, ze kterých můžete dělat máslo, takže výběr je tu velký. A i sušený různý plody, švestky, meruňky, na co si vzpomenete.
Tak fakt, že se blíží podzim, je opravdu snesitelný jenom v téhle podobě s těmahle nádhernýma dýněma. A tímhle rozkošným strašákem. Jinak bych brala furt léto. Pozor, tohle je speciálně asi jakoby německá bavorská edice. A mají tady všechno možný. Preclíčky. Srdíčka. A to není všechno, jo? Klobouky různý. Kšandy. A je toho víc? A hlavně kroje, pozor. To by asi možná chtělo koupit nějaký úbor. Co na nějaký pivní slavnosti?